Čau, já jsem Okino a jsme tady u dalšího tutoriálu. Tentokrát vám ukážu takový trik. Tady mám prostě zvuk z mikrofonu a prostě z OBSka a tady mám zvuk z telefonu a já chci využít hlavně ten zvuk z telefonu, jo. A abych to jakože spároval obraz s kamerou, tak mohl bych to tady klidně takhle jako zoomovat jako kokot a trefovat tu waveformu, prostě trefovat ten zvuk, tak ať se to jako trefí, tak ať to jako je. A nebo můžu udělat tady ten trik, jo. Označím si to všechno, dám pravé tlačítko, dám auto li clip a dám waveform a koukejte, co se stane, jo. Nám se to tady automaticky zarovná a můžete slyšet výsledek? Čau lidi, já jsem Okino, tenhle shirt. Máme to hezky synchronizované, takže doufám, že se vám pomohlo, lidičky. Tady to používám prostě furt, tady ten trik. A vy mi dejte určitě odběr.